Milé sestry, milí bratři, milé děti, přeji vám krásný sobotní čas u Božího slova. Zdá se, že po minulém týdnu to má naše fotbalová reprezentace spočítané, protože nevyhráli ani zápas s Azerbajdžánem, říkám to správně. A budou mít asi málo bodů a asi nepostoupí na mistrovství světa 2018 do Ruska. Tak už to bývá ve sportu, že kdo nevyhrává nebo kdo prohrává, tak nemůže být vítěz. Je to tak? Nemůže být vítěz skupiny. Já si myslím, že je to podobné i v našem duchovním životě, když prohráváme. Když nejsou vítězství, tak ani potom nemůže být to konečné vítězství s Kristem, ke kterému vzhlížíme a na které se těšíme, až on přijde. Už šestkrát jsme vzpomínali, že vítězství je důležité, že ten závod, který běžíme, nebo ta olympiáda, to mistrovství světa nebo Evropy, tak si to pojmenujte, jak chcete, se hraje i v našem životě, ale nehraje se o první, druhé, třetí místo, ale hraje se o absolutní vítězství. Všichni jsme v tom zápase, ale všichni jsme kandidáty spasení a kandidáty na vítězství. Ta dobrá zpráva je v tom, že každý z nás může zvítězit a každý z nás má nástroje a Pán Bůh nám dal a vybavil nás, že můžeme mít nástroje, abychom mohli zvítězit. Já bych chtěl dnes spolu s vámi uzavřít z listu zjevení ty sbory, které jsme začali už někde na začátku, kdy jsem přišel. Ale už jsem tady rok a čtvrt skoro a ještě jsme sbory nedotáhli až do konce, tak jsem si říkal, musím, je to velký závazek, musíme to dokončit, protože bez toho posledního sboru by nebylo to poselství úplně celé. Takže zkusme si připomenout, a vy už určitě to všechno znáte a víte a máte to ve svých hlavách, takže mi budete radit a pomáhat. Na jaké frontě bojoval Efes? S čím bojoval efeský sbor? Jaký byl největší problém efeského sboru? První láska. Ještě nic není vidět, ještě všechno funguje, ještě všechno běží, ale Pán církve říká, ale já vám říkám, že když s tím něco neuděláte, tak se dostanete do problému, protože první láska odchází pryč. Je to pravda, stalo se to v dějinách? Je to ověřitelné, že se ztratila první láska? Je to ověřitelné, protože po roku 100 vidíme, že ten sbor, který přišel potom, se dostal na určitou nakloněnou rovinu. A už potom to bylo stále níž a bylo to horší. Ale ještě je tam sbor, který je věrný, který přináší oběti a to je smrnenský sbor. Sbor, kde lidé přinášejí oběti a Ježíš Kristus je pro ně něco tak, pro ně tak vzácného a drahého, že jsou ochotní pro Ježíše Krista přinést tu nejvyšší obět, být obětovaný v tom římském koloseu. Další sbor do Pergamu, ten má problém s čím? Takže Efes bojí s první láskou, druhý sbor ochota nechat obětovat tu nejvyšší oběť, život. Třetí sbor, pergamonský sbor, s čím zápasil? S učením Balámovým,
Takže jinak řečeno, přicházejí do sboru jaké problémy? No a falešné učení, ale co přichází do sboru? Kompromisy. Jo, kompromisy, velmi důležité kompromisy. Když něco obětuješ, když něco nebudeš dělat, když v něčem půjdeš o stupinek níž, tak já ti něco nabídnu. Kompromisy. Kompromisy přináší nepřítel spasení proto, aby nás mohl dostat na svou stranu, abychom podlehli pokušení. Tak, ten další sbor, sbor Tyatyra, to je sbor, který se dostává úplně do té prohlubně, na to dno, a tam je problém s čím zápasy? S odpadnutím. No. Vidíme, že přítomnost kompromisu v církvi přináší co? Přináší odpadnutí. Velmi důležité poselství i pro nás. To, co prožíval Tyatyrský sbor, může být i naším problémem, že i někdo z nás, jak tady sedíme, může zápasit s tím, že už se dostává někde na hranu v církvi, možná už přestává s Kristem zápasit a přichází i do jeho života odpadnutí. Další sbor, Sardy, to je sbor, kde už přichází reformace, ale přesto ten sbor s něčím zápasí, s čím? I když přichází tak prosluněné období, protože přichází jakoby návrat k tomu původnímu, nebo aspoň snaha, aby se to všechno zlepšilo. S čím ale zápasí Sardy? To znamená, jak bychom to řekli? Zápasy s nedůsledností, je to pravda? Protože ten sbor reformuje věci, ale spousta ještě zůstává nedotčeno, spousta věcí není zreformováno, takže boj s nedůsledností, boj také se spánkem. Vzpomínáte si, jak tam napomíná se ten sbor, že spí, a také z duchovní smrti. Šestý sbor Filadelfie, to je sbor, o kterém jsme mluvili naposledy, ale bylo to hrozně dávno. Podle mých záznamů to bylo 23. dubna. Takže s čím ten sbor zápasí? Sbor, který má otevřené dveře, přichází pomalu do církve i náboženská svoboda, ale s něčím zápasí. S čím zápasí? Sbor do Filadelfie. Vzpomenete si někdo? Je to skvělé období, protože přichází svoboda, přichází misijní společnosti, které chrlí traktáty, které chrlí Bible, Boží slovo. Lidé se můžou přesvědčit, co je pravda. Už nemusí věřit jenom bludu a klamu té církve, která je tolik staletí držela sevřené v kleštích. Ale přesto s tím ten sbor s něčím bojuje. S čím? Děkuji. Kdybychom to vzali trochu obecněji, tak zápasy s tím, jestli ty příležitosti, které dostal ten sbor, jestli budou všechny využity. Je to problém, se kterým zápasíme i my dnes? Využití příležitosti. Jestli ty příležitosti, které nám Pán Bůh dává, jestli jsme schopni a ochotní využít také i v naší době. Myslím si, že je to velice aktuální, protože kolik let už žijeme ve svobodě, kolik let je po roku 89? V listopadu se bude oslavovat státní svátek. Dvacet sedm let. Využíváme příležitosti a pořád možná se přistihujeme u toho, že pořád je to málo a pořád máme v něčem
ještě možnosti, které nejsou využité. Takže pojďme už do toho posledního sboru, do toho 7. sboru, který také s něčím zápasí, a ten sbor se nachází v Laodiceji. Kdybychom ho měli časově zařadit, kde se nachází ten sbor, v jakém časovém údobí církve? Takže začíná někdy kolem roku 1840, to znamená, že je to doba konce, začíná dobou konce. Co je to za zvláštní období pro naši církev? Začátek adventního hnutí, že Miller začíná kázat před rokem 1840. 1844 velké zklamání a přichází na scénu adventní poselství a také později v roce 1863 je ustanovena také církev adventistů 7. dne. Takže je to poselství pro tento sbor a do jakého ohraničení? Až do příchodu Ježíše Krista. Takže Laodicea, to je náš sbor, který také nese naše problémy, nebo my neseme problémy toho laodicejského sboru a to poselství je pro nás. Kdybychom se trošku podívali, co znamená tento sbor nebo tato církev, tak je to církev doby soudu, ale nebo také spravedlivý lid, protože Laos znamená spravedlivý lid v řečtině. Myslíte si, že Laodicea byla nějaké slavné město, nebo to bylo někde město na nějakém okraji, v době, kdy vzkvétalo, kdy existovalo? Laodicea ležela na křižovatce obchodních cest. Nebylo to moc slavné město, leželo asi 10 kilometrů na sever a tehdy tam byly známější města, jako bylo Hierapolis a také Kolosy. Podívejme se trošku do církevní historie a všimněte si, když budu charakterizovat to město Laodicea, jak velice pojímá tu charakteristiku tehdejší doby a také charakteristiku, kterou prožíváme dnes v církvi i my. Takže založil ho Antiochus II. Asi ve 3. století před naším letopočtem a pojmenoval ho podle svojí ženy, která se jmenovala jak? Laodika. Určitě, Laodika. V římské době to bylo poměrně bohaté město a to město bylo charakteristické tím, že tam bylo velmi rozvinuté bankovnictví. Takže to bylo takové bankovní město, bylo tam spoustu peněz, byly tam banky, směnárny, samozřejmě, že ne, tak jak dnes, když jdeme a vidíme na nějakém rohu kantor, ale byly tam směnárny. Dočetl jsem se takovou zajímavost, že když Cicero, tehdy ještě jako římský konzul, cestoval Malou Asií a projížděl tím městem Laodikea, tak si vybral svoje peníze z úvěrových poukázek. Takže zajímavé město, že už tehdy jste mohli jet městem, a mohli jste mít takový moderní bankomat, mohli jste si vybrat úvěrové poukázky. O 2. století před naším letopočtem se tam také razily mince. Laodikea byla známa tím, že byla soběstačná, protože měla peníze a dodnes platí, že kdo má peníze, tak je vlastně soběstačný, nezávislý na těch druhých. Nepotřebovala žádnou vnější pomoc. A Tacitus píše, historik Tacitus, že v roce 61, když v tomto městě bylo zemětřesení, tak to město si naprosto pomohlo samo bez cizí pomoci. No, takže oni to úplně zvládli, nikdo jim nemusel pomáhat, po zemětřesení se dali dohromady a bylo to všechno zase v pořádku. Takže Laodicea jako symbol soběstačnosti, jako
symbol izolovanosti, nepotřebujeme nikoho, sami si pomůžeme a sami to všechno zvládneme. Tak, další charakteristika nebo symbolika toho města bylo, že mělo úrodnou půdu a byly tam také pastviny a na těch pastvinách se pásly černé, krásné ovečky, které měly černou vlnu. Takže kvetl tady oděvní průmysl. Dokonce v Laodikeji byla na tehdejší dobu nemocnice a byla tam také lékařská škola. A vyráběli tam nardovou mast a oční mast, která se vyráběla z vryšského prášku. Takže velice známá mast z vryšského prášku, která se vyvážela do celého světa. Jediná věc, na čem byla Laodikea špatně, strategicky špatně, byla poloha. Město totiž nemělo vodu a voda se přiváděla asi 10 kilometrů dlouhým akvaduktem. Na počátku byl vřelý pramen a voda se přečerpávala. A když se voda potom dostala do města, po 10 kilometrech horká voda, tak byla vlažná. Byl to takový ideál na koupání, ale pít vlažnou vodu asi není moc dobré. My jsme letos, celé leto měli takovou vlažnou vodu, neustále v kohoutku, protože jsme se tak nějak provizorně jenom napojili na vrt od našich sousedů a položili jsme jenom volně polyetylenový kábel po zahradě a měli jsme to asi tak 100 metrů na jižním svahu, takže sluníčko, když svítilo, tak krásně ohřívalo černé potrubí a měli jsme celé léto takovou krásnou, nádhernou, vlažnou vodu. Takže pojďme už do toho textu, pojďme si ho přečíst, jak Boží slovo zaznamenává a charakterizuje církev v Laodikeji. Andělu církve v Laodikeji píš, toto praví ten, jehož jméno je Amen, svědek věrný a pravý. Počátek stvoření Božího. Vím o tvých skutcích, nejsi studený a nejsi ani horký. Kéž bys byl studený anebo horký, ale že jsi vlažný a nejsi horký ani studený, nesnesu tě v ústech. Vždyť říkáš, jsem bohatý, mám všecko a nic už nepotřebuji. A nevíš, že jsi ubohý, bědný a nuzný, slepý a nahý. Já ti radím, abys u mě nakoupil zlata ohněm přečištěného a tak zbohatil, bílý šat, aby ses oblékl a nebylo vidět tvoji nahotu a mast k potření očí, abys prohlédl. Já kárám a trestám ty, které miluji. Vzpamatuj se a čiň pokání. Hle, stojím před dveřmi a tluču. Zaslechne-li kdo můj hlas a otevře mi, vejdu k němu a budu s ním večeřet a on se mnou. Vždycky, když čtu ten dopis, tak si všímáme toho popisu, kdo je tam popisovaný a také zaměření toho listu. Jaký je popis Ježíše Krista v Laodikeji? Ten, jehož jméno je Amen. To slovíčko Amen většinou používáme, když skončíme modlitbu. To znamená, co nám to napovídá? Že je to poslední poselství, po kterém už zazní Amen. Pravda, tak se stane. Ježíš Kristus se tady představuje jako pravda. A Laodikea v kontrastu s pravdou je církev, která podvádí sama sebe. Ježíš Kristus je ten, který říká tomuto sboru, této církvi pravdu a říká, já vás neoklamu, já přicházím s pravdou. Ježíš Kristus je jako ten, který je počátek Božího stvoření.
A nám to napovídá, že Ježíš Kristus se tady představuje jako ten, který je spolehlivý, který vždycky byl s církví, je ten, který bude také až do konce. Ten, který stvořil celý svět. Stvořitel jim chce pomoci, aby se proměnili, aby z té špatné situace, kterou prožívají, aby se dostali. Pochvala zde tady není žádná. Ze Sardama nemá tento zbor pochvalu a ovlivňuje věřící lidi, kteří mají určitou náboženskou zkušenost. V 15. až 17. verš hovoří o tom, že není, nejsi. Ten akvadukt z Hierapolis přiváděl horkou vodu, ale v tom vlažném kanále po tolika kilometrech ta voda zvlažnila. Ježíš tuto symboliku převádí na duchovní stav a říká, abys byl horký, nebo abys byl radši studený. Ale protože jsi takový, jaký jsi, protože jsi vlažný, tak tě nesnesu ve svých ústech a vyplivnu. Ježíš Kristus přichází proto, aby ukázal věci, které má proto, aby Laodikea mohla být jiná. Horký nebo studený. Ježíš Kristus je ten, který chce přinést tomuto sboru poselství, které by ho změnilo. Poselství, ve kterém by si lidé v této církvi uvědomili, že nejsou na tom úplně dobře. Když je někdo studený, nemá vztah s Bohem, pak to může být pro jeho záchranu dobré, protože on je ten, který je oponent, který je nepřítel, ale který na základě argumentů, na základě toho, že mu někdo svědčí o Pánu Bohu, může uvěřit. Když je někdo horký, tak je to vynikající, protože má perfektní, skvělý, dobrý vztah s Bohem, ale ten, kdo je vlažný, ten, kdo je takový nějaký, tak ho nejde ani nastartovat z toho studeného stavu a nejde ho dostat do stavu, kdy bude hořet. On je ten, který se spokojí s tím, jaký je, on se spokojí se svojí vlastní vlažností. Bratři a sestry, cílem také i toho našeho uvažování je, abychom se podívali do svého vlastního srdce. Jak na tom jsme? Jak ta naše Laodikea, která také je v našem srdci, jak na tom jsme? Jsme horci nebo studení? Ježíš říká, že pro ti, kteří jsou horci, že pro ně má práci. Pro studené, studeny může ukázat, jací jsou, jak na tom jsou. Ale ten, kdo je vlažný, tak v tom duchovním stavu klame sám sebe. On si myslí, že je to dobré, že je to v pořádku, ale v pořádku to není. Ta největší tragédie, která nás může postihnout, není až to, že jsme hříšníci, protože jsme všichni hříšníci, ale ta největší tragédie, která nás může postihnout, je, když si řekneme, že jsme v pořádku, že nic nepotřebujeme a dokonce, že si vystačíme sami. Nepotřebujeme studovat písmo, nepotřebujeme Boží spravedlnost, nepotřebujeme společenství Božího lidu, nepotřebujeme se vzdělávat, nepotřebujeme, protože už to všechno víme a všechno známe. Laodikea si neuvědomuje potřebu Boží přítomnosti. Ten, kdo žije v Laodikeji, si myslí, že Pán Bůh je neustále přítomen. A je jedno, jestli jsem hříšník, nebo jak na tom jsem. Laodikea v očích Ježíše Krista je chudobná. I když tam jsou největší banky. Laodikea v Ježíšových očích je slepá, i když prodává mast do celého světa. A v Ježíšových očích Laodikea je nahá, i když spřádá vlnu z té nejlepší černé ovčí vlny.
Pán Bůh je ten, který zve Laodikejské a zve také nás, abychom si uvědomili svoji vlastní situaci, protože Ježíš Kristus je ten, který nám může nabídnout něco pro to, aby se náš stav změnil. A proto i ta rada v 18. verši je: radím ti, aby si nakoupil. Ale ne ledabile. Ne nakoupil všude možně. Ale radím ti, aby si nakoupil u mě. Já ti radím, aby si nakoupil u mě, protože jenom u mě nakoupíš pravé věci, říká Ježíš Kristus. Jenom u mě nakoupíš věci, které jsou pravé a které jsou hodnotné. Když budeš nakupovat jinde, tak se může stát, že nakoupíš špatné věci, že nakoupíš šmejd, jak tomu říkáme obecně, a že nakoupíš podvrh. Tři nejcennější věci pro duchovní život. Ježíš nabízí zlato ohněm pročištěné a s tím nabízí velké duchovní bohatství. Zlato, které v ohni se čistilo, tak ztratilo všechny bezcenné příměsi a bylo to zlato, které bylo pročištěné ohněm, zlato, které mělo největší kvalitu. Ježíš nabízí bílý šat, nabízí svoji vlastní spravedlnost. Když stojíme před Pánem Bohem bez Kristovy spravedlnosti, tak jsme opravdu nazí. Ježíš Kristus nám nabízí ospravedlnění z víry a také bílé roucho. Ta třetí věc, která se nabízí církvi v Laodikeji, ale také církvi v dnešní době, možná naší církvi a také našemu sboru, je oční mast. Nebeský lék na duchovní slepotu. Je to lék, který má otevřít naše oči k tomu, abychom poznali svůj vlastní duchovní stav. Ježíš Kristus je ten, který všechno nabízí zdarma. Ale ve skutečnosti ta jeho nabídka stojí úplně všechno. Protože jenom celé naše srdce může přijmout Boží poklad. Boží dary jsou zadarmo, ale nepřijdou poštou jako obyčejná listovní zásilka. Ale tyto dary přichází jako doporučení, jako doručení pro mě, konkrétně pro mě a pro tebe. 20. verš připomíná Ježíš: hle, stojím před dveřmi a tluču. V tom symbolu se naskýtá řešení našeho duchovního stavu. Pán Bůh je ten, který je aktivní, který přichází, aby tloukl na naše dveře, dveře našeho srdce. Pán Bůh tluče, aby nás probudil z té naší letargie a z duchovní vlažnosti, abychom si uvědomili, že něco s námi není v pořádku. Bůh nabízí tři cenné duchovní prostředky pro to, abychom mohli vstoupit do Boží přítomnosti. Paradoxné řešení pro Laodicejské, ale také pro bratry a sestry v našem sboru, v Komunální Lhotce, možná pro ty falešné boháče, kteří se nacházejí i v tomto sboru, přichází Ježíš ve falešném nebeském rouchu jako žebrák. Tluče na dveře našeho srdce a prosí, abychom otevřeli. To řešení je tak blízko. To řešení je pouze za dveřmi. Stačí vstát a udělat pár kroků, abychom otevřeli. Možná v tomto ohledu si připomínáme píseň 5.5, kdy ta milá stojí nebo sedí, leží v té místnosti na svém lůžku a chce otevřít svému milému. Ale ta dívka říká: ale já jsem se už umyla, já jsem už všechno udělala pro to, abych si mohla lehnout, a já jsem zastrčila zástrčku. Ten, kdo žádá, abychom otevřeli,
ten klepe na naše dveře. Klepe na dveře našeho srdce. Proto, aby jednou jiné dveře, dveře, které vedou k Božímu trůnu, se mohly otevřít i nám. Zřejmě existuje dvoje dveří. Jsou dvoje dveře. Jedny jsou ty, které jsou v našem srdci, na které Pán Bůh tluče, trpělivě, usilovně, abychom otevřeli. Píseň 5.2. Slyš, můj milý klepe. Otevři mi, moje sestro, přítelkyně moje. To hebrejské slovičko klepe, tam je použito velmi silné slovo dabak. Tlouci, možná až skoro bušit. Jákob tímto termínem vyjadřuje určité násilí pastýře, který pohání a pozbuzuje svoje ovečky, aby rychleji šly. Nejedná se tady o zdvořilé, něžné a jemné klepání, ale je to bušení. Ježíš buší na vlažná srdce, možná na naše srdce. Slyšíš, jak Pán Bůh tluče také na tvoje srdce? Problém je v tom, že Pán Bůh nemůže otevřít, protože ta klika je pouze na naší straně. A otevřít můžeme jenom my. A pak jiné dveře jsou v nebi, ty, které může otevřít pouze Bůh, které vedou k Božímu odpuštění a k jeho království. Protože království Boží začíná už tady na zemi, když otevřeme dveře našeho vlastního srdce. 19. verš říká, vzpamatuj se. A kdybychom otevřeli kralický text, tak bychom tam četli slovíčko rozhodli se. Přestup z toho stavu nějakého vlažného do horoucího stavu. A přestoupit můžeš tak, že otevřeš dveře svého vlastního srdce a otevřeš je Kristu. A když je otevřeš, tak nakoupíš ten nejcennější materiál, ty nejcennější duchovní věci v tom nejskvělejším Božím supermarketu. Přál bych si, abychom v tom příštím týdnu, který prožijeme, abychom prožili to, že znovu Pánu Bohu odevzdáme svůj život. Že si uvědomíme, na které straně jsme. A toužíme potom, abychom byli na straně horka. Abychom hořeli pro Pána Boha, abychom hořeli pro Boží věci. Ať nám tomu Pán Bůh všem pomůže. Amen.